Šel starý Magdon z Ostravy domů, v Bartovské harendě večer se stavil. S rozbitou lebkou do příkopy pad, plakala Marička Magdonova. Vůz plný uhlí se v kolej zvrátil, pod vozem zhasla Magdonova vdova. Na starých hamrech pět vzlikalo sirot, nejstarší Marička Magdonova. Kdo se jich ujme a kdo jim dá chleba? Budeš jim otcem a budeš jim matkou? Myslíš, kdo doli má, má srdce taky, tak jak ty, Maričko Magdonova? Krásně recitujete, s citem. Jo, talent se nezapře. Děkuju, pochvala od znalce potěší. Vždyť jsme se Maričky něco narecitovali ve školních dobách. Máte pravdu. Nebylo čítanky pro druhý stupeň, aby tam chyběl prst kryt krunýřem ocelovým a Marička. A celé generace se vystřídali na stupínku a přednášeli. Prosím vás, jaký prst kryt krunýřem? To neznáte? To je verš z básně Ostrava. Ta nesměla za mých školních let v učebnici k literatuře chybět. Právě na ní dokládal komunistický režim Bezručovo revoluční uvědomění. Začíná: 100 roků v šachtě žil, mlčel jsem, 100 roků kopal jsem uhlí. Tu znám v podání Jiřího Vimra. On při jejím přednesu vždycky dostával z toho uhelného prachu astmatický záchvat. A ta báseň končí: všichni vy na Slezské, všichni vy dím, nech je vám Petr neb Pavel, mějš prs kryt krunýřem ocelovým, tisícům k útoku zavel. Všichni vy na Slezské, všichni vy dím, hlubokých páni vy dolů. Přijde den, zdolujde plamen a dým, přijde den, zúčtujem spolu. A právě ta představa prsu krytého ocelovým krunýřem v nás pubescentech vyvolávala zajímavé představy. Revoluční. V tom věku nepochybně. Ale Maričku jsme měli rádi. A divíte se? Je krásná a smutná. A na začátek povídání o Petru Bezručovi jako dělaná. Tak, do toho. Směle. Konec konců Beskydské kopce jsou od Ostravy na dohled. Pustíme se do toho věštce od Beskydu lidu. Co o něm praví odborná literatura? Kolik máme času? Jako obvykle. To nestihnem probrat ani zlomek. Těch příruček, rozborů a vůbec literatury, která se zabývá jednou či dvěma útlými knížkami veršů a jejich autorem, té jsou snad kilometry. Po Bezručovi se také jmenuje kde co? Ulice, náměstí, sady, vyhlídky, hotely. A jmenovalo se tak dokonce jedno JZD na Hané. Ano, jednotné zemědělské družstvo Petra Bezruče. A uhelný důl, nezapomínejte. I Jára Cimrman se o něm zmiňuje. Ovšem, ve hře Vizionář vidím tam napsáno Petr Bezruč. Bezruč? Není to ten, co píše proti nám básničky? Že bych po něm pojmenoval důl? Leda, že by ho ode mne koupil. Že by mu ty básničky tolik vynášely? Tak piš, barde, střádej. Až budeš mít 20 milionů, přijde den, zúčtujem spolu. No, je toho požehnaně. Tak pěkně po pořádku. Co praví Wikipédie? Petr Bezruč je literární pseudonym připisovaný Vladimíru Vaškovi, 1867 Opava až 1958 Olomouc. Český básník, který vystoupil s jedinou sbírkou veršů Slezské písně na začátku 20. století. Naprosto ojedinělé verše útočně promlouvají za sociální a národní zájmy českých obyvatel Slezska a nemají svým vznikem ani dalším osudem v české literatuře obdobu. Literární historici řadí Bezruče do generace takzvaných anarchistických buřičů. Spekuluje se však o tom, že autorem většiny básní není ve skutečnosti Vladimír Vašek, ale jeho přítel Ondřej Boleslav Petr, který spáchal sebevraždu. Cože? Spekuluje se však o tom? Vidím, že nás čeká pěkně zamotaná historie.
Doufám, že bude aspoň trochu zamilovaná. I když... Jen jedenkrát kolem mne šla láska. Vlas černý padí k pasu. A sladkým hlasem hovořila ke mně. Vy dobrého jste srdce a s vámi bude šťastná každá žena. A já ji miloval a ona se mi vdala. Ano, takhle to začalo. Právě tyhle verše si četl v lednu roku 1899 v pražské redakci Času listu věnovaného veřejným otázkám jeho šéfredaktor a vydavatel doktor Jan Herben. Spolu s dalšími dvěma básněmi přišli poštou s přípisem: Pane doktore, zasílám vám přece ty verše k nahlédnutí. Bude lépe býti odmítnut od kritiky listu vašeho, než být uveřejněn od XY listu. Brno 16.1.1898, Petr Bezruč. Herben přemýšlel, Bezruč, co je to za člověka? Vždyť žádný básník podobného jména neexistuje. Nicméně už v příštím čísle Času vyšlo těchto pár řádek. Listárna redakční, pan Petr B. v Brně. Uveřejním snad všechny. Prosím o adresu, rád bych se dorozuměl stran maličkých změn. A už za 4 dny přichází do Času nový dopis. Vaše odpověď mne velmi dojala. Kdybych měl zdání, že verše budou za to stát, dal bych si na nich záležet. Ale tak se mi hodil na papír, jak se mi myšlenky sypaly z rukávu. Prosím, abyste neříkal nikomu mé adresy a kde žiju. Adresa byla připojena. Brno, Novosady, číslo 49, dveře číslo 20. Herben okamžitě pověří svého známého v Brně, aby vyhledal básníka a snažil se sjednat dohodu za každou cenu. Jenže na uvedené adrese bydlí naprosto neznámý pan Losík. Když se Herben přesvědčil, že básníka neodhalí, uveřejnil aspoň jeho verše. Vyšly v beletristické příloze týdeníku Čas v únoru 1899. Třeba, že jsem Herben zařadil básně 3, Skazku, Den Palackého a Škaredý zjev, vyšla jen 1, Skazka, později přejmenovaná na Jen jedenkrát. Vysvětlení. Jménem jeho veličenstva císaře. Císařský a královský zemský cotiskový soud v Praze uznal, že obsah článku Den Palackého a Škaredý zjev zakládá skutkovou povahu jednak uražení člena domu císařského, jednak podněcuje k zášti proti šlechticům, tudíž proti jednotlivé třídě společnosti. Jen jedenkrát kolem mne šla láska. Vlas černý padí k pasu a sladkým hlasem hovořila ke mně. Vy dobrého jste srdce a s vámi bude šťastná každá žena. A krátký, plachý pohled, jenž více řekneš její sladká slova, již řekla sladkým tónem, jak mluví se v mé vlasti u Těšína, šel z její řečí. A já jenž dávno vypil až v hořké kvasnice života číši a z knihy žití bílé vyrval listy, já řekl drsným tónem, tak, jak mluví dav černých mužů hore, tam pod Ostravskou plání. Bez konce, slečno, s oným půjde štěstí, jenž bude vaším mužem. Však na strom zvadlý nepřipínám růži. A já ji miloval a ona se mi vdala. Tak můj krp vyhas, v srdce lehly stíny, a smutek bez konce jde mojím žitím, když vzpomenu si často, že sladkým krokem kolem mne šla láska. A já přirazil dveře svojí chaty a nikdy víc se nenavrátí zpátky. Bez konce jsou lesy markýze Géra. Otcové, když v jeho robili dolech, smí si vzít sirotek do klínu drva.
Co pravíš, Maričko Magdónova? Maričko mrzne a není co jísti. Na horách plno je dřeva. Burmistr Hochfelder viděl tě sbírat. Má mlčet, Maričko Magdónova? Co jsi to za ženicha vybrala sobě? Bodák má krameni na čapce peří, drsné má čelo, ty jdeš s ním do fritku. Půjdeš s ním, Maričko Magdónova? Co jsi to za nevěstu? Schýlená hlava. Fjertoch máš na očích, do něho tekou hořké a ohnivé krůpě jeslící. Co je ti, Maričko Magdónova? Pokračujme v historii. V další zásilce neznámého a záhadného brněnského básníka Janu Herbenovi do redakce Času byla mezi jinými básněmi i Marička. Vyšla v dubnu 1899 a způsobila mezi čtenáři senzaci. Kdo to je ten Bezruč? Připomeňte ještě prosím týdeník Čas, doktor Jan Herben. Ano, to by mohl být takový malý český paradox. Jak prosím? Vydavatel Času, doktor Jan Herben, byl významným spolubojovníkem Tomáše Garrigua Masaryka proti rukopisům. Jistě proti rukopisům je třeba bojovat, ale proti jakým? Naivitu hrajete skvostně. Samozřejmě víte, že mluvím o rukopisech Královédvorském a Zelenohorském, které měly v době národního obrození dokázat, že kořeny české literatury, a tedy i národa, jsou prastaré, ba košatější než ku příkladu německé. Ale jak doložili mezi jinými Tomáš Garrigue Masaryk a později i moderní vědecký výzkum, šlo o podvrh provedený zaníceným vlastencem a dobrým básníkem Václavem Hankou. Jenže vyslovit slovo podvrh v zanícených a dosti sebestředných vlasteneckých kruzích, to bylo rouhání rovnající se hrdelnímu zločinu. To rozhodně. Vždyť Jan Masaryk vzpomíná, jak jim létali do oken pražského bytu dlažební kostky a on sám jako student musel chodit do školy s policejní ochranou. Taková byla odpověď vlastenců na to, že jeho otec, budoucí tatíček národa, si dovolil spochybnit národu jednu iluzi o vlastní národní výjimečnosti. To jsme trochu dost odbočili. Vůbec ne. Profesor Antonín Vašek, Bezručův otec, byl český vlastenec, ale jako vědec, přesněji jazykovědec, byl neústupný a dovolil si v provinčním notně poněmčeném moravském prostředí, tedy konkrétně v Brně, tvrdit o rukopisech totéž, co Masaryk, a navíc dřív a své důkazy vydal knižně. A výsledek? Po letech na to Petr Bezruč vzpomíná. Když zemřel náš otec, téměř ukamenován vlasteneckou inteligencí za boj proti podvrženým rukopisům, zůstala maminka se 6 nezaopatřenými dětmi. Byl jsem nejstarší. Bylo mi 13 let. A dodává, pravda vítězí, ale individuum za ní bojující padá. Pokud si matně pamatuju, mluvil jste o českém paradoxu. Tož vysvětlení je kde? Jak prosté. Neustále se vynořují dohady, že Vladimír Vašek není autorem řady stěžejních básní ze Slezských písní, že si přivlastnil práci někoho jiného. Pokud by to byla pravda, pak celá ta historka, že se obrátil na Herbena, byl jím vydán a že jeho otec byl uštván kvůli odhalenému literárnímu podvodu, pak by to celé mělo v sobě takovou hezkou českou ironii. Výborně. Teď mluvíte přesně jako kavárenský rádoby intelektuál. Důkazy, co a kde nebohý Vašek ukradl. Víte co? Zarecituji. Hrabiň. Tak leckdy, kdy lehké topasy prší z topolů v cestu a ve sny mi srší, tak leckdy se mihnou pobožné řady, skorou hví napřed a dojemným zpěvem. Ctím tvoji víru, ty staříku sivý, ctím vaši víru, vy děvčata ze vsi. Dávno je tomu. Tenkrát jsem býval hezounký hoch. Po cestě jsem zpíval, korouhev napřed, za ruku otec vedl mě dolem a vedl mě horem, vedl mě poli a vedl mě borem, až přišla hrabiň.
vysoká hrabiň, mohutný kostel s Marií Panou, poutníkům žehnal pan farář Bém. Byli tu z Modré a byli tu z Polské, byli odváhu a my od Těšína, hleděla na nás hrabinská pana a před ní kázal pan farář Bém. To je pěkné, až na přednes. Ten byl aspoň upřímný, protože mám tuhle vzpomínku na idylické dětství moc rád, ať už je autorem kdokoliv. A kde je podle vás zakopaný pes podvrhář? Poslechněme si staříčka, tedy Petra Bezruče více než 80letého, neb máme možnost. Potají jej nahráli pracovníci ostravského rozhlasu. Tatíček hrával taroky, to já vím. A rád. A on se znal osobně s panem farářem Bémem? No bože, jak by ne, když jsme k němu chodívali vždycky. Když jsme šli do hrabině, tak jsme se často u něho zastavili. A i na faru? Na faře. A váš tatíček pil víno? Ne, pivo. Pivo? Ano, to všechno možné. Možná, že nám dával pan farář Bém víno, ale to já už se už nepamatuju. Pan farář Bém a pan profesor Vašek byli kamarádi. A co dál? Do hrabině chodila procesí ze všech stran. Ano, to se tu píše. Byli tu z Modré, tedy z Hlučínska, které tenkrát patřilo Prusku. A byli tu z Polské, byli dokonce až od Váhu. A my od Těšína. Jenomže Vaškovi bydleli v Opavě. No ano, tam se Vladimír narodil. Dnes je v tom domě památník Petra Bezruče. Také mohli jít s tatínkem do hrabině z Háje u Opavy, kam jezdili Vaškovi na prázdniny, ale my od Těšína. A z toho podle vás vyplývá, že mají pochybovači o autorovi básně argument, proč by Vašek otec tahal syna do Těšína, aby mohli do hrabině přijít s těšínským procesím. To je divné, ne? Tohle napsal někdo od Těšína a Vladimír Vašek si Těšíňákovo přivlastnil. Víte co? Zatím mi váš způsob vyprávění nejvíc připomíná opilého Gajdoše. Kdo je podle pochybovačů ten Těšíňák? Ve skutečnosti místečák. Vaškův dobrý přítel jistý Ondřej Boleslav Petr. Aha, to byla známá firma. Bohém a Rebel. Ale počkejte, aby se znali, musí nejprve Vladimír Vašek do Místku přijít. Což se stalo v roce 1891, kdy po nedokončeném studiu filologie v Praze nastoupil na místeckou poštu. Ve městě, které tehdy čítalo asi 4,5 tisíce obyvatel, je samozřejmě CK poštovní úředník brán jako vzdělanec a honorace. Je zván do společnosti a poznává se s bratry Petrovými. Doktor Jan Petr je jedním z prvních českých právníků ve Slezsku. Ondřej Boleslav vystudoval Těšínské gymnázium a učitelský ústav, ale neučí. Pracuje v bratrově advokátní kanceláři. Proč? Díky národnostnímu přesvědčení je totiž pro rakousko-uherské školství nežádoucí. Nenapadá vás nic? Ale ano, předobraz kantora Halfara. Nezapomínejme, že se pohybujeme v době, kdy je Slezsko z moci úřední poněmčováno. První jsou na ráně samozřejmě školy. A podobně jako Halfar v Bezručově básni, končí Ondřej Boleslav Petr tragicky. Ale ještě předtím se stačí spřátelit s Vladimírem Vaškem, nakazit ho svým rebelstvím, seznámit ho se svými verši, snad mu vzdělaný filolog dělal i jakéhosi jazykového poradce, a zasvětit jej do svých problémů milostných. No konečně. Hanka Ježíšková, krasavice z Žermanic. Nešťastná láska Ondřeje Petra. A její sestřenice Marička Ježíšková, provdaná Zagonová, první místecká láska Vladimíra Vaška. Jak první? Co pak jich bylo víc? Jen jedenkrát kolem mne šla láska a já ji miloval a ona se mi vdala. Nevěřte básníkům. Ty verše sedí spíš na Rebela a rozervance Ondřeje Petra. Také mu někteří Šťouralové připisují jejich autorství. A znáte báseň Žermanice? Vody jí nepodá žádná jiná, ale je chudobná, nemá nic. Nejhezčí děvucha od Těšína, nejhezčí děvče z Žermanic. Chudoba je moje domovina.
Daruj mi ručku, nemám nic, nejhezčí děvucho od Těšína, nejhezčí děvče z Žermanic. A Ondřej Petr Haničku z Žermanic miloval a ona se mu vdala. Leč manželství to nebylo šťastné a Hanička utíkala ke své sestřence Maričce Zagonové do místku, kde se s ní Ondřej Petr opět scházel a bral sebou i Vladimíra Vaška. A Jiskérka mezi pošťákem a o několik let starší vdanou Hostinskou přeskočila. Prý měla krásnou štíhlou postavu a jemný profil. A její manželství nebylo šťastné. Jenomže skrývat se před žárlivým manželem není žádný med. Nemyslíte? Jak psal Vašek svému bratru Ladislavovi, mám se dobře, piva moc a dvě krásné oči. Je čas, abych přišel pryč, sic mě to přivede do hrobu. No, do hrobu ho to nepřivedlo. Jak jsem už taky zjistila, přivedlo ho to do náruče krásné a duchaplné Dody Bezručové. Tedy vlastně Dody Bezrutsch, neboť byla z lepší rodiny a psala a mluvila výhradně německy. Ale stejně uvízla českému básníkovi v srdci na celý život. Tak tuhle miloval a ona se mu vdala. Kdo ví, snad. Ale Doda po letech prohlásila, byla jsem k světu, a on mi sliboval, jak už to bývá. Ale nechme si něco na příště. Fridečtí Grossbergři, dáme ze Fritku. Jízlivou budou se smáti ti řečí. Sesinky uzří tě hochvel držit. Jaké ti, Maričko Magdónova? V mrazivé chýši tam ptáčata zbyla. Kdo se jich ujme a kdo jim dá chleba? Nedbá pán bídných, co znělo ti v srdci po cestě, Maričko Magdónova. Maričko, po straně ostré jsou skály. Podle nich kypí a utíká k Fritku šumivá, divoká ostravice. Slyšíš ji? Rozumíš, děvucho z hor? Poslyšte, stejně musel Bezruč nejvíc milovat tu vdanou Hostinskou. Jen si to vemte. Marička Zagonova, Magdónova. Nenapadá vás nic? Ale ano, sám Bezruč později říkal, že tahle příbuznost mezi jmény není náhodná a že se mu Marička Zagonova hrubě podobala. Přeloženo do češtiny, moc líbila. Jenže básník později usilovně zametal stopy, úzkostlivě dbal, aby o jeho soukromí, zejména o místecké době, nemohlo nic proniknout na veřejnost. Stěží přiznával, že znal nějakého Ondřeje Petra. Dodu Bezručovou jako svou milenku úplně zapřel. Tvrdil, že nebyla jeho typ. A celé to mlžení samozřejmě přispívá k dohadům, jak to všechno vlastně tehdy bylo. Kdo napsal Slezské písně, kdo si pak po zbytek života musel připadat jako zloděj a už vlastně nic dalšího pořádného nevytvořil. To je neuvěřitelné, jak vy dokážete trefit hřebík na hlavičku. Přesně taková situace nakonec nastala. O co víc bobtnal oficiální obraz Slezského barda, tím víc pochyb vyvolával. Jistě. A co s tím teď? Jsou-li důkazy, jsou ztracené nebo zamčené v archívech. Jediná fakta jsou nakonec řeč srdce, abych nebyla patetická. Proč tedy Vašek Dodu opouští a vrací se do Brna? Řečí rozumu odpovídám, nevím. Podle toho, co jsem se dočetl, Doda byla nejen krásná, ale také inteligentní, impulzivní, s uměleckými sklony.
Podle toho, co se zachovalo z její korespondence, dokázala pohotově a vtipně stylizovat. Byla mocna ironie, aby se ihned stala zranitelnou. Tedy pro básníka inspirace i věčný nepokoj a trýzeň. Řečí srdce, s ní být nemohu, ale bez ní taky ne. Řečí rozumu, sadomaso. Promiňte, ale i přes svůj cynismus byste měl volit výrazy. Řekněme, milostná trýzeň. A k tomu místecký Zapadákov, smrt přítele, nemocná matka, Vladimír Vašek požádal o přeložení do Brna. Jenže, kdyby se otázky srdce daly řešit rozumem. Když nejsme spolu, budem si psát. A i když známe jen zlomek zachovaných dopisů, dokazují, že pouto mezi milenci trvalo až do konce života. Víte, jak ho oslovovala? Mein lieber, lieber Vašičku. A nebo taky Bezrman, zlý muži. Taky mu říkala, že je můj zlatý Vlada mého krásného mládí. I z toho zlomku dopisů se dá vyčíst nejen, jak se rádi zraňovali, ale že si i po letech, kdy už byla Doda vdaná, domlouvali tajné schůzky, až třeba manžel bude několik dní na honitbě. Bezruč měl pak starost, komu bude podobná Dodina malá dcerka. A ke stáru potom k mladé Dodě jezdil na návštěvu. No teď nevím, kdo komu vyčítal bulvární manýry, ale když jsme u toho, jeden z posledních Dodiných dopisů přání k narozeninám přeložila a zveřejnila před několika lety Bezručova sekretárka Zdenka Tomášková-Kadlecová, mimochodem pozoruhodná paní. Prosím, citujte. 88, ať žijete. A také ještě 12, ať dobré zdraví dá. Pak se zeptej ještě jednou přítele. Byl jsem jednou také mlad? I když tě v životě potkalo příkoří, to vše je jako modrý dým. Být stár a přece v duši mlád, to je umění žití. Vzpomínky z hlavy vypadnou, jak motýl v Petrově knize. Unikne i poslední myšlenka, což pevně věřím, na kvetoucí šeříkovou besídku. Tam sedí modla, němá, beze slova. Dívá se pouze rusalce do zelených očí a bez jediného slova nářku nechá si záda větví šlehat do krvava. Křič přeci, co pak necítíš bolest? Zamítavý pohyb hlavou a úsměv jen. Jen bij, rusalko. A tvoji ptáci v širokém okolí zpívají se mnou. Od tebe to nebolí. Tvá vlastní slova. Ta poslední. Doda senior, říjen 1955. A Zdenka Kadlecová dodává. Byla to poslední slova dávné místecké lásky. Zemřela v roce 1957 a toho, kterého v Šeříkové besídce z rozmaru týrala, předešla o necelý rok. A on ji miloval a ona ho týrala. A přesto si její příjmení zvolil za svůj umělecký pseudonym. To je jedna verze, ta romantická. Ale tak to přece bylo. Když požádal Dodu o ruku, vysmála se mu, že se nechce jmenovat Doda Vašek, jako Vašek z prodané nevěsty. A Vladimír pak začal podepisovat dopisy Dodě jménem Bezruč. Chápete?